Zdravím spařanstvo, vítám vás u dalšího dílu Feeding Frenzy. Od Key Studia samozřejmě, takže už tady máme poslední etapu. Tak, jdeme na to. 33. kolo, Killer Instinct. Congratulations, Fish Upgrade, takže jsme dostali další rybu, Orvila. Seznamte se s Orvilem, tedy orka. No, takže my jsme jakoby opustili ten reef. A teď jsme jakoby, open water, tady jakoby otevřená voda, no tak laicky řečeno, a je to tady jakoby is beautiful, je to tady hezký. A je to by domov toho velkého bílého žraloka, takže tady bude asi vela mocích tady bude plout. Takže jdeme na to. Tak a jsme tady, no, ty tady krásně vidíte vlastně, jak to tady je teda ohromný. Tak, teď už můžeme teda žrát ty ryby, co jsme jako měli předtím, vidíte, jak ten žralok po mně šel. Šulin jeden. Ale jakoby je super, když máte jakoby ten velký oceán. Takový moře. Protože aspoň můžete se tady trochu hejbat, jakoby ty kola, kdy máte jakoby velkou rybu. A teď se tam nemůžete skoro jako hejbat, jako co pohyb, tak vás skoro někdo sežere, nemůžete ani používat jakoby to nadsátí. Tak, teď jsme použili Fury Bubble. Tak jako to bylo jako docela těžký. No, teď tady nic nemáme v těch perlorodkách. Ty vole, tak to teda bylo těsný. To bylo teda těsné, no a vidíte, no, dáme si Fury Bubble. Tak, ňami, to tady všecko pomlaskáme. Jo, když už můžu sežrat i toho žraloka, tyjo. Blesk, tyjo, tomu se teda nějak nechtělo, dalšího, no ty vole, tak to tady vyžeru všecko. Tady už, jakoby to je docela lehký s tou velrybou, jako když už můžete pak sežrat všechno. Akorát musíte teda dávat bacha na ty perlorodky, aby vás nescvakly. Když teda pochybuju, že by to žralokovi nějak ublížilo, to asi to má taky docela jakoby nedomyšlený. Tak, kolo máme hotové. Se podíváme, co jsme sežrali, jsme Surgenátor, no to už jsme byli, a máme tady další fun fact, no je to vlastně o těch puff rybách, že mají jakoby bony mouth plates, mají jakoby kostěný si mouth plates, jestli to jsou dásně, že mi pomáhají jakoby schroustat tyhle ty shellfish, jsou kraby a shellfish to jsou ty s těma ulitama. Takže to jakoby stláska jak nic. Jak nic. Takže si dáme další kolo. Tak, 34. kolo, Midway Crossing. Tak, máme tady nějakou rušnou hodinku. Tak, máme tady zase nějakou nápovědu. No, když stane, no, když jste jakoby... Tedy když jsou, když vezmete ty blesky a ono je to jakoby vyšokuje, tak je můžete sežrat, no jasný, no, to oni se ty nápovědy jakoby opakujou. A když prostě sežerete, no, než znova nabíde vědomí z ty rány. Tak dáme si další kolo, z toho pleskance pořádnýho. Tak, ňami, koukám, že má chuť na barakudy. Já si pamatuju, ještě jsem tu hru jakoby začínal hrát, oni máte dohranou docela rychle, jakoby jo. Jak ty barakudy prostě pro mě byly obrovský a teď to je vlastně první ryba, kterou hnedko můžu sežrat a je úplně taková malinká, to je docela masakr. Tak jsme si dali pěkně. Jak se jmenovala ta Fury Bubble. Tady budeme stláskat všechno teda kromě toho žraloka. Jako ta perlorodka, když vás pak zcvakne, už máte jako skoro to kolo hotový, tak to docela jakoby nasere, no, to mohli jakoby líp vymyslet, nebo je udělat větší ty perlorodky prostě. Že jako aby perlorodka sežrala takovouhle obrovskou velrybu, to se mi teda nějak nezdá. No, nebo vás můžou tyhle ty miny rozsekat, že jo, no a tady už můžete asi prakticky sežrat všecko. Tak jsme si perlu. Jinak ty hvězdice, ty starfish, ty vám dávají jakoby score, jo, nedává vám to jakoby postup. Vlastně jak máte to growth tamhle vlevo, jakoby nahoře to žlutý, ten bar, jakoby ukazatel,
tak vám to nepřidává, to je jenom čistě na skóre. Takže mám další fun fact. Great White Shark is largest living predator fish. No, je to vlastně ten velký bílý žralok, je největší, jakoby žijící predátor. Tak si dáme další kolo. To se mi líbí, takovýhle krátký věty, pěkně, jak se to krásně pěkně překládá. Tak, máme tady 35. level. Polluted Waters, Love Canal. Nějaká láska z kanálu, to asi ne. Toxic, no tak tady asi budou zas ty ryby, tady asi budou ty otrávený, no uvidíme. No, fish, poison mutant, no takže jich tady asi zase bude hodně. Máme tady Jellyfish are friends, jakoby ty medúzy, co tam jsou, že vám jakoby pomáhají, oni můžou i vyšokovat i ostatní ryby, jo? Oni vyšokují ty velký, prostě všechny, co tam jsou. Takže když to jsou ty malí, tak si je můžete klidně sežrat, že jo, a ty velký samozřejmě obeplujete, že necháte se přece víc sežrat, že jo. Tak, dáme si další kolo. Tak, ňami ňami, takže už máme zase hlad. Takže si tady něco supnem, pěkně tyhle ty žlutý. Vzpomínám, když jsem s nima hrál, vlastně jak byly obrovský. Teď jak jsou oproti ty velrybě. Počkej, no vidíte, už tady jsou zase tyhle ty mutanti zelený. Ty jsem teda úplně nesnášel. Tím jich tady je teda málo ještě. Zatím, no to je paráda, tě vidíte, kolik tady máte vlastně prostoru. A Fury Bubble, no to tam toho moc nebylo. To byla teda bída, tyjo, zlatá rybka teď tam proklouzla. Ono je dobrý použít, vždycky to nasátí, a živůtek. Takže už můžeme stláskat ty tuňáky. A ty marliny. Jo, to je docela teda psycho. Víte, ho můžete kousnout toho žralka do toho, i jakoby do ocasu, no teď se mi to jakoby nepovedlo. A hvězdice, hlavně pachá tyhle ty miny, no tyhle ty medúzy, teda to je taky, jsou taky dárečci. Teď jsem sežral, ty ale tohle bylo teda těsný. Jsem si mám cvrknul do trenek. Tak, to je paráda, máte místo, no teď už to můžu stláskat všechno. Ještě jsem je vyšokoval, no tak to je vůbec paráda. A perla. Máme všecko, máme. Já se vždycky jako leknu, když tam vždycky někdo vypluje. A mě se vždycky držte tak nějak ve prostřed, jo, protože on, když jste hodně na kraji. No, teď mi to uteklo. Když jste hodně v těch krajích, ať pravým nebo levým, tak jako tam, když vylítne žralok nebo něco, tak jste prostě v háji. Jsme sežrali, furt jsme Surginator. No a máte další fun fact, ten se jakoby už opakuje, ale já... To je jedna věta, tak to vám přeložím. No, že máme jakoby 25 000 různých druhů ryb. Jakoby známe. Což je docela masakr. Tak dáme si další kolo. 36. kolo, Barracuda Buffet. No, tak to se pěkně buffet, to se pěkně nažerme. Takže bonusový kolo další. Máme tady teda nějakou nápovědu. No, že máme brát tu Feeding Fury. A vlastně si tím ušetříme čas, no to je samo. No, jasný, oni se ty nápovědy opakujou. Prostě brát tu Feeding Fury, tam vyžerete vlastně všechno na obrazovce, máte to rychle. Klasika prostě. Že máte z toho postup. A takový ty výhody, takže dáme si další kolo. Ňami, ňami, takže máme tady bonusový kolo. Máme čas, nějaké 40 vteřin a mám jich sežrat teda 60. To musí být jako docela fofr. Mask, tam dvojnásobky koukám. Ale ne, ty medúzy tady, ty tady furt vysírají naštěstí. Teda jich tady není, zkoukám, tady jsou, Fury Bubble. Taky teda nebylo nic moc. No, tamhle ty, když vás to otráví, to je... To mě teda dost vytáčelo. Ale jako... živůtek. To vidíte, jak jsem nasál i tu medúzu. Si Fury Bubble. A to musí teda fakt bacha, ty vole, ještě nám chybí 5. To si děláte s... No tak to teda bylo těsný tohleto. Ale zvládli jsme to luxus. Štěstíčko. Tak, sežrali jsme všecko, máme 100% bonus.
Takže si dáme další kolo, jinak jakoby když ten bonusový kolo, když to nestihnete, tak ono vás to hodí jakoby do dalšího, jo, ono nám to napíše jako, že vám vypršel čas, třeba když vás sklapne ta perlorodka nebo něco, tak vám to napíše prostě, že vám vypršel čas a dám to automaticky další kolo, takže tady na té mapce si tam normálně kliknete zpátky do toho bonusový a normálně si ho zahrajte znovu, já jsem to taky tak dělal, když jsem si ho prostě chtěl dohrát na 100%. Když jsem puntičkář, tak to tak prostě dělám, no. A samozřejmě nemusíte, že jo. Takže máme tady 37. kolo. Merry go round. Máme tady teda nějakou nápovědu. Žraloci jsou rychlí jako šipky nějaký. A rychle jakoby zabíjejí, no. Takže si máme se jakoby schovávat. Jakoby za ty miny. Ty nás jako ochrání, protože oni do ní nalítnou. Prostě vybuchnou, že jo. Takže se máme zkusit schovávat. Dokud jakoby je nebudeme moc sežrat, že jo, samozřejmě, když už budete mít tu velkou velrybu, tak je samozřejmě stláskejte. Tak, a dáme si další kolo. Ňami, ňami, tak jdeme na to. Takže si dáme nějakou chutnou barakutku. Ještě tadyhle jsou tyhle ty JD, John Dory. Za toho jsme nějaký hráli vlastně v předchozím videu. Tak, pěkně vyšokuje, jinak jakoby nedržte se, no teď to bylo teda těsný. Nedržte se jakoby na krajích těch obrazovky, jo, třeba v levým nebo v pravým, protože oni tam náhodou třeba vyjedou, jakoby ty ryby, co nemůžete ještě sežrat, schlamsnou vás prostě nijak nic, oni nevím teda, jestli používají to nasátí, jestli ho mají, ale řekl bych, že asi jo, takže vás z toho rohu ty obrazovky z těch krajů krásně jakoby nasajou, jo, takže to fakt nejlepší je být takhle ve prostřed. Jo, to je úplně ideální, máte místo, vlastně na každé straně máte místo. A tam máme žihutek. Teď švemete tu fury bubble, tak vlastně vybouchnete tu minu. Ježiš. No a tak to už, jak se to v tom úplně ztratil, taky vlastně i vybouchnete, no víte, ty ryby otrávený, to je neštěstí prostě. No teda, to už je teda moc, teda i na mě tohleto. Chybí fakt vyloženě kousek, už jsem to chtěl rychle dohrát, no taky to podle toho vypadalo, říkám, tady ty ryby, co vás otrávějí, to je konec. Tak, no když už jste samozřejmě takhle velký, tak už můžete na rohu obrazovky k ně bejt, jo, ale taky může vám tam vyplout ta mina prostě a je po vás, jo. Tady jsem zazmatkoval, to jste viděli, no. Jsem dvakrát, mě tam killnuli. Tak, kolo máme hotový. Jsme Gnerly Gnesher. A to je další fun fact, vlastně, že ty perlorodky mají jakoby primitivní oči, jo. Takže oni jakoby světlo jakoby trošku viděj, no. Toho bezpečí. Tak, máme tady další kolo. 38. Shark Reef. Takže žádný místo jako pro nějaký plavání. Tak, máme tady nějakou nápovědku. In dangerous waters, no, takže nebezpečné vody. Vyžaduje to teda trpělivost. Tak, ňami ňami, máme tu další level. Tak, dáme si nějakou chutňoučkou. No, barakutky tady zrovna nejsou, tamhle jedna je. Sežereme nejdřív tady ty JD, hlavně bacha na ty otrávený. To je pak nemilé. Tak, sebereme tady nějaký blesky, nějakou rychlost. Ty blesky se vyplatí brát, když tam těch ryb moc není, jo, no, teď koukejte, no, teď bych to teda absolutně nebral, jako fakt ty blesky. Ono máte i zrychlení, jakoby tím levým tlačítkem myši. Toto nasátí, tak, tady máme štít, tak pěkně černé perlu. Ale moc nedoporučuju, jako vybrát ty blesky, jo, tu rychlost. Jako někdo, kdo to umí, tak jako fakt jo, ale většinou, já jsem s tím spíš vlítnul, vždycky nějaký rybě přímo do chrstánu, jo, takže tu rychlost fakt pro zkušený hráče, jo, nebo vidíte vlastně ta ryba je taky dost velká, jo, takže tady narazíte jak nic prostě na nějakou rybu, kterou jakoby zrovna sežrat nemůžete, jo, vyplatí se to, když už máte ten, když už jste jakoby největší, že jo, samozřejmě to už tam stláskáte všechno, a zase můžete to napálit do ty miny, jo, takže já nevím, já jsem to moc nebral. Když to tam bylo a bylo tak málo ryb, tak jo, že jo, nebo když už jsem měl ten nejvyšší level,
tak když to vemete, až ono sežerete, tak to je fakt, fakt psycho, jo, fakt je to dobrý, no třeba teďkon to vzít, miny tady nejsou v tomhle kole, no, živůtek, ty vole, no tak tohle, tohle je nádhera, tak, takhle se mi to líbí, no, perla, a Fury Bubble, no to byly žně, to byly žně, tak, no jedna nám samozřejmě se upadla, no mně připadá, že prostě, ta je ta Feeding Frenzy, ta jednička, že je to prostě na ty starší počítače, no na těch desítkách, že to nefunguje tak, jak by mělo, jakoby dobře. Ideální by byly XPčka, no, takže máme tady další fun fact, je to o těch puff rybách. No, přeložím tak každý třetí slovo, no, tak si dáme další kolo. Tak, máme tady 39. kolo, 39. Bonusový kolo, minefield, takže tam budou ty miny. Máme tady nějakou nápovědu, že máme používat minus, to jsou ty malé ryby, myslím, že na vyčištění, jakoby, no, aby prostě ty miny tam pobouchaly. Taky extra životy, aby jsme měli pro to vlastně, pro to poslední kolo. Protože po tomhle kole už by asi mělo být poslední. Si dáme bonusové kolo. Tak, takže máme jich sežrat 40. Máme na to nějakou zhruba minutu a půl. Jo, a musíme žrát tyhle ty hvězdice. Má život. Jo, tady jich je. No, ale těch otrávených ryb tady je teda taky masakr. No a ty vlastně můžete použít minus, že to jsou tady ty malé rybky. Ty můžete použít vlastně na ty miny, aby vybouch. Jo, ještě máme minutu. Mohli by nám tady taky dát nějaký ty časy navíc, když je jakoby sbíráte, tak není problém to kolo úplně krásně dohrát, já jsem tady dohrál kolo a zbylo mi tam se ještě půlka času. Jsou tady akorát nějaký dvojnásobky a další život, no tak to je luxus. Už jich máme 8, na toho posledního žraloka, jsem na to teda docela zvědavej. To bude asi masakr. Tak, tady šokujem. Nám dají snad na chvilku pokoj, no tak to bylo teda hodně krátký. No, ještě 4, máme to v kapce. Ještě jedna, pojď. No, jak na schvál, tady zase nebude nic, no to ty vole taky, že ne? Je, jsme sežrali ty sračky otrávený, tak. A je to tam. Je to tam. Tak, máme 100%. Pěkně, takže si dáme další kolo, už poslední, 40. Takže tady máme tady poslední kolo, 40. to je ten žraločí král. Takže jsme tu, máte nějakou nápovědu, že máme používat ty shield bubbles, že jo, a ty medúzy a ty nás jako trochu ochrání, že jo. Ten štít nás ochrání a ty medúzy ho vyšokujou, takže bude mít hvězdičky kolem hlavy. Takže jdeme na to, přeju nám tady hodně štěstí, good luck. Tak jdeme na to. Tak, ňami, dáme si nějakou chutnou barakutku. Ten žraločí král, teda ten je ohromnej. Naštěstí nám tam ukazují zase ty značky, ty žlutý varovný, kdy jakoby tam propluje. Takže se musíme asi nakrmit, samozřejmě. Aby jsme byli ohromní, pak ho teda mohli sežrat taky. Jsou tady teda tyhle ty medúzy, tak máme štít. Ten by nás měl ochránit teda před ním, jakoby před vším, co tady je. Ale já jsem to radši, asi to radši riskovat nebudu. Kdyby měl se sežrat, mě nechci. Tak, teď pěkně vyšokuju. No, vyšokujete i toho velkého žraloka, takže by to na něj mělo taky platit. Ale radši se budu držet povzdálí, kde už je to poslední kolo. Tak, sežeru to tady pěkně všechno. Speed bonus, no ten bych tady radši moc nepoužíval, protože vy jste jakoby dost rychlý i bez toho. Tak jako fakt říkám, ten speed bonus jakoby už ke konci kola, nebo když tam jakoby skoro nikdo není. Jinak vám to spíš uškodí, jo, což mě teda neustále. Tak, už můžeme sežrat ty tuňáky. Tuňáčky, tady je ohromnej ten žralok. No, tohle bylo těsný, ještě že jo, ty
ty meduzy pořádně vypleskaly. Ty vole, zas tam prolít. Říkám, radši se budu držet takhle, no, teď vyšokovali i mě. Říkám, hodněkrát to bylo fakt fousový, jo, to bylo fakt vypočítaný. Tak, máme život, životek. Co tady trochu stláskáme. No, rychlost, no já jsem ji furt bral prostě, ale vidíte, no, co to jako vyplatilo, protože jsem ji vyšokoval. Že byli mimo, měli halušky, tak teď se to vyplatilo. Tak dáme si hvězdice, ale už tam zase prolítne. Prolítne, všecko sežere. A zase jde do pryč, no, teď jsem sežral i tu otrávenou. No fakt tam mám, jak už to pak hrajete díl, tak tam mám vypluje nějaká ryba. A se to vždycky úplně leknete, buď to sežerete, nebo to prostě sežere vás. Takže si jemu štít, víte, už jsem taky ohromnej. Já se mu radši budu vyhejbat. Nevím, kde si ho budu moc sežrat. Sice nahoře to je ukázaný, ale co jsem četl v těch popiskách, tak jsem si nebyl moc jistý, tak jsem radši žral akorát tyhle ty malý, protože ono jakoby ho sežrat nemusíte, že jo. Ono stačí, když si naplníte nahoře ten měřáček, tam ten bar, ten žlutej a máte vlastně konec kola. Samozřejmě si nenecháte sežrat ani jednou. Zůstanou vám životy, no. No, sežral jsem ho, no, takže to šlo. Já jsem se mu celý to kolo tak nějak vyhejbal, protože jsem si nebyl jistý. Ale normálně ho stláskáte. To se teda divím. No, tyho těch medů starý, no, to je bordel. Co to bylo? To byl nějaký speedy, tak. Ještě nám chybí tak jedna rybka. Ne, ne. Ještě jo, ještě. A už je konec. Ono se to někdy trošku jakoby sekne, říkám, a ta hra prostě s desítkama prostě moc dobře to tam nefunguje. Tak. Máme poslední kolo. Mrknem, co jsme stláskali. A jsem expert eater, mám tady ten další fun fact. No a je to vlastně o tom, že nejmenší ryba, vlastně ten tiny goby, byl nalezen na Filipínách, měl vlastně půl toho palce, a tady máme congratulation, nicméně ten fun fact už tam byl, ten už jsem tam říkal, a je to vlastně, že ta ryba měla asi 1,25 centiáku. Tak, takže jsme to dohráli, zničili jsme toho Sharkinga, toho krále žraloků. Ale tady ještě máme něco, že ještě jako dobrodružství není u konce. A ještě, že to můžete hrát na čas, a to jsem už jakoby nehrál na ten time trial. A ještě tady je nějaká výzva, že když odemknete vlastně všech 6 těch skin saverů, těch spořičů obrazovky, tak dostanete nějakých 10 000 ryb do vaší, jakoby ty food banky, jo, no, což není nic moc lákavýho. Takže nicméně ty skin savery jsem měl asi 4, jo. Ale ono z těch desítkách to stejně nejde, takže byste museli mít tak nějaký XPčka, si myslím. Tak jsme to zdárně dohráli. Tak zase u dalšího vidka, na příště to bude teda Feeding Frenzy 2, tak se mějte a zdárec!